Nazdar Motomani. Ahoj Motomani, dneska si budeme říkat něco o překlopných helmách. Je to zajímavý segment helem, velmi oblíbený, velmi dobře prodávaný. Je to něco, co zákazníci mají rádi, mají s ním dobrou zkušenost, tak věřím, že to bude zajímavý video a že se vám to bude líbit. Jasně, tohle povídání si už pro vás chystáme po druhý. Tentokrát už jsme to zase o něco vylepšili, budete tam mít hluky těch přilep, budete tam mít váhy těch přilep v nějakých tabulkách, takže tím už se pak moc tolik zatěžovat nebudeme. To video berte tak, že základ bude to, že my ty helmy nějakým způsobem porovnáme, ale nebudeme je porovnávat, co se týká kvality, nebo já nevím, prostě třeba toho využití a tak dále. Na konci pak řekneme nějaký svý osobní názory na to, s kterou se nám jezdilo nejlíp a tak dále. Ale v globále budeme spíš posuzovat jako nějaký rozdíly mezi nima, kterých vy si pak můžete najít, a to vždycky říkám, používejte selský rozum. To, co je dobrý pro mě nebo pro Tomáše, nemusí být prioritně dobrý pro vás. Každý si tam najde tu svoji věc, kterou my vám tady představíme, a vy si řeknete, aha, zrovna tahle věc by se mě tam líbila. A tím pádem ta helma bude dobrá pro vás. Nečekejte, že budeme říkat, že tahle je nejlepší. To není tak, protože pro každou motorku, pro každého člověka ta helma je jiná a v jeho rukách a na jeho hlavě bude fungovat prostě jinak. My si tady prostě představíme, jaká která je. Tak. Přesně tak, pojďme si něco říct o té konstrukci nejdřív. Když říkáme překlopná helma, tak už asi většina z vás tuší, o čem se mluví. Je to něco, co chytneme, takhle to překlopíme, takhle to vypadá na té hlavě. Takže řekněme, ta část toho bradového, té bradové ochrany se překlopí do zadní části. Je to nějaký prvek, který dřív se dělala ta konstrukce výklopná takzvaně, takže ta věc zůstala nad váma, teďka se to přetočí až za hlavu. Takže věříme, že to je něco, co je prostě lepší, co jde vidět, to že ti výrobci tím směrem jdou, že většina nových modelů vypadá jako překlopný helmy nebo jsou v konstrukci překlopných. Takže je to určitě něco, co je řekněme trendem, a věříme, že to jsou prostě dobrý helmy. Určitě. Ten překlopný segment nebo ten výklopný segment, tak ten byl hodně jako zastávaný. Teď, když se podíváte, ty výrobci od něj trošičku ustupují. Jsou tam někteří výrobci, kteří prodlženě si půjdou touhle cestou. Myslím si, že třeba Schubert asi těžko prostě to změní teďka na tu překlopku. Možná ani Shoei to neudělá, nevím. Jsou to helmy takový už dražší segment. Za mě to není úplně jako kdyby nějaká investice oprávněná. Já už věřím spíš tady téhle konstrukci. Když se podíváte, většina těch světových výrobců už jde do téhle konstrukce. My jsme teďka byli nedávno na výstavě v Itálii, která se znova obnovila. A musím říct, že třeba i HEC už tam přišlo s novou překlopnou helmou. Za mě teda není úplně jako doladěná. To se povedlo třeba Scorpionu, který vlastně už tím prvním modelem, s kterým přišel, tak prostě udělal díru do trhu. Tady to HECčko mě se tolik nelíbilo. Později si, až ho dostaneme na obchod, třeba můžeme si ho dál představit. Co se týká tady těch hlavních výrobců, tak samozřejmě vidíte, že tady jsme si připravili celou tu plejádu. My je, jak jsme říkali, projdeme, ale teďka si projdeme tu základní konstrukční výhodu a nevýhodu těch přilep. Tak, co se týká té překlopky, tak sami vidíte, že ta přilba je poměrně kompaktní. Ty výrobci už teďka se snaží nějakým způsobem ty mechanismy zastavit hodně do té přilby. Jsou tady už modely, které se zlepšují, zase jsou to některé generace, které jdou prostě třeba jako u Šarku, které zrovna držím. Tohle už je 7. generace, je fakt vidět, že už to prostě dolaďují prostě do takového toho detailu. Globálně, vy si vlastně tu čelist, kterou jste za normálních okolností u těch výklopek měli tady v téhle pozici, a ona vás vlastně tížila dopředu, dělala tam větrný prostě nějaký prostě štít, který vás prostě vám tahal hlavu a tak dále. Takže spousta lidí si kupovalo tyhle přilby s vidinou toho, že celý den bude jezdit na té motorce s tím zdviženým, prostě s tou zdviženou čelistí, což ale není úplně jednoduchý. Dělá to problémy s krční páteří, dělá to problémy s tím, že vám to tou hlavou prostě nějakým způsobem hýbe a tak dále. Takže tohle je prostě věc, která prostě je trošičku překonaná tady touhle přilbou. A co je hlavní, vy můžete vlastně to centrální plexisklo používat neustále, odděleně vlastně od toho, jestli máte čelist nahoře nebo dole, tady v tomhle případě za hlavou, je úplně jedno. Přesně tak, je to něco, co asi si umíte představit, když si řekneme, že ty helmy mají klidně 1,7 kg, je to kus věci. A teď si představíte, že tu část toho čelního deflektoru, nebo toho čelního té ochrany dáte nad sebe. Vytvoří to, jak říká Indra, vysloveně větrnou bariéru,
a při té jízdě to velmi pohodlný není, takže stejně skončíte s tím, že nad nějakých 50-60 km hodině to zavíráte. Což pro někoho možná už neplní ten účel, proč si to koupil, a není to úplně prostě ideální koncept. Ale tahle koncepce vám to odhodlá. Toto vám to trošku pomůže, toto je určitě jakoby krok kupředu v tomto ohledu, ale stále to má určitý nevýhody, prostě otvírací halen na druhou stranu. Není to integrální jednotná věc, takže všechno má svý plus a mínus. Tak pro koho jsou tyhle ty helmy? Určitě si umíme představit oba s Indrou nějaký advíky, nějaký prostě adventure, lidi, co rádi jezdí na další výlety, lidi, co vezmou možná motorky do nějaký přírody, někde nějakou šotolinku, něco. Určitě. Dlouhý dny sedí prostě na té motorce, tak takovýhle typ otvírací helm vůbec s ním určitě sedět bude. To je něco, kde to vidíme, ty helmy se určitě pro tady ten segment hodí nejvíc. Je to samozřejmě vždycky něco za něco a o tom si budeme povídat ještě, co se týče bezpečnosti a podobných věcí. Ale určitě cestovní motorky, advíci, prostě kdokoliv. Já bych z toho nevylučoval ani třeba nějaký Street Fightery nebo naháče. No, často vidím prostě kluky, kteří prostě nějakým způsobem jezdí a berou tu motorku jako takovou, ne úplně tak o té jízdě to není, ale je třeba o tom, že vlastně rádi třeba se dopraví na nějaké místo nějakým zajímavým prostředkem. Jo, trošku jako dopravní prostředek, třeba do práce, kdo jezdí do Hopně. A v tu chvíli prostě opravdu je pravda, že ve chvíli, kdy si můžete přehodit tu čeli za sebe, vnímat třeba to svý okolí, je velký vedro, zase jakákoliv ventilace nenahradí to, že si vlastně tu přední část jako kdyby odstraníte pryč. Samozřejmě pak tahle výhoda pak skýtá nějaký nevýhody, vždycky je to něco za něco, je tam pak horší váha a tak dále. Přesně tak a důležitá věc je, všechny ty helmy jsou sice homologovaný pro jízdu i s otevřeným tím, respektive s tím překlopeným segmentem, ale i samozřejmě zavřeným. Jasně. To ale neznamená, že když je to homologovaný, že je to ta nejlepší věc celý den trávit a mít to vlastně otevřený, protože pořád si musíme představit to, že vždycky si může něco sehrát, budeme padat a určitě nechceme brát bradou řidítka nebo plexy nebo asfalt nebo jakoukoliv překážku. Takže vždycky mějme na paměti, je to v tu chvíli otevřená helma, tudíž ta bezpečnost samozřejmě je nižší než u integrální helmy nebo ve chvíli, kdy ji mám zavřenou. Takže to musíme nějakým způsobem vyhodnotit, každý k tomu má nějaký svůj pohled, zkušenost, přístup. Na každým se rozhodnout, ale rozhodně tyhle helmy, a je to jejich dobrá vlastnost, že jsou homologovaný, že nedostanete pokutu za to, že s tím jezdíte otevřený, homologací mají. Jasně. Jo, ale z naší zkušenosti víme, že když bych jel něco náročnějšího nebo ve vyšších rychlostech, tak si to asi já osobně zavřu. Určitě. Vždycky je potřeba si uvědomit, že samozřejmě ta přioba, už vidíme, že teďka tou evolucí, tak ty výrobci nám hodně to protahují, vlastně ty čelistní nebo ty lícní vlastně partie nám vytahují hodně dopředu. Je to zase daný tím, že když se tady podíváte, tak tady by se normálně obličej nevešel, ona tam učiní jenom ta brada. Když si tu přilbu budete zkoušet, vždycky si můžete dát takhle ruku a ucítíte, že vlastně ta brada je jenom jeden ze tří bodů. To je to, že vám vlastně ta brada zaleze hodně dovnitř. Tohle je třeba nevýhoda těch výklopek, kdy ta brada je dost vyčinělá ven. Vy vlastně potřebujete bezprostředně vidět okolo sebe, proto si tu helmu kupujete. Tak to vidíte i tady, ale prostě máte chráněný ty lice a tím pádem i tu bradu. Tohle je věc, která v té bezpečnosti hodně pokročila. Tady třeba vidíme, máme GTčko od Sharku, což je ta vyšší verze Sharku. Vidíme, že zámky jsou teďka nový, neustále nám je zvětšujou. Shark sám má i takovou nianci, kterou si zase povíme později. Je to o tom, že ten výrobce se snaží samozřejmě tu bezpečnost nám tam zvětšit, ale ten skelet jako takovej je dělený. A v tu chvíli prostě nikdy nebude dosahovat té pevnosti tak, jako ten nedělený sklep. Ta integrální koncepce je vždycky ta nejlepší. Tohle je prostě něco, kdy za něco platíte. Je to příjemný, já sám uznávám, že když jedu prostě třeba do města, jedu vyřizovat nějaký úřady nebo něco takového, rád si to vezmu. A když jsem v přírodě a mám tohle zrovna na sobě tu helmu, taky si to užiju. Zase prostě na rychlou motorku asi použiju trošku jinou přilbu, ale zase na té rychlé motorce můžu jezdit i pomalu a pokud se budu pohybovat třeba jenom po tom městě, nebudu se bát na novým Bavorákovi, RR-ovým, klidně si tohle vzít a používat to. Ale jak říkám, je to vždycky ta bezpečnost, je tam prostě zaplacená, je tam samozřejmě vyšší váha, což vám zase může tou helmou nějakým způsobem v tom nárazu prostě hýbnout to s krkem a tak dále. 1,7 tolik nepřeperete, tak jako třeba 12 gramů u nějaké integrálky, která je na to jako prioritně určená. Tak. Přesně tak, to je určitě váha a materiál, je tady důležitá část tady tohohle, my co jsme si vzali tady těchto pět příkladů helem,
Čtyři jsou z polykarbonátu, takže je ten standardnější materiál, který se typicky používá pro tento segment helem. Ať tomu kdokoliv říká jakkoliv, tak je to typicky prostě ta stejná věc. A jednu výjimku, je to krásný škorpion v karbonové verzi, je to novinka. Je to něco, co prodávají zároveň, řekněme, ve standardním polykarbonátovém provedení, ale tady jsme naschvál vzali tady tuhletu karbonovou. Obecně karbon je velmi lehký materiál a jde to i cítit na téhle helmě, byť ten rozdíl je možná menší, než bychom čekali. Má kolem 1,5 kg, ty nejtěžší mají 1,8, řekněme. Takže malý rozdíl tam je, určitě když si to vezmete do rukou, tak to ucítíte víc, ono než... Ono těch 300 gramů ucítíte sakra. Jako jde to poznat, byli jsme překvapení, takže určitě to má smysl tady přemýšlet i o materiálu, když si budete vybírat, abyste se třeba dívali i na teďka tady tyhle ty novinky v karbonu. Ten materiál bezpečnostně je zase daleko výš. Je to daný vlastně tím, to si budeme opakovat už jako průběhem různých videí, vlastně princip toho, proč si vlastně jako kdyby strukturovaný helmy nějakým způsobem kupujete radši, nebo měli byste si je kupovat radši než třeba, já nevím, termoplast, sklolaminář a tak dále, je už takový jako kdyby zase začleněný spíš do té řady vyšší. Je to proto, protože vlastně tady máte tu strukturu, máte udělanou tak, že je to vlastně jedna vrstva. V případě jako nějakého velkého nárazu se může stát, že vlastně ten skelet tady toho polykarbonátu dostane ránu, praskne a může se rozlomit, může se oddělit od té přilby a vy vlastně zůstanete nechráněni. Je to zase daný tím, že tam není nic ve chvíli, kdy to vlastně praskne, tak už to prostě prasklo. Mm-hmm. Ty polykarbonátovy se od těch vlastně tímhle liší, karbonový. Od těch karbonových. Mm. Ta karbonová má vlastně uvnitř takovou strukturu, když si to úplně primitivně představíte, tak je to vlastně struktura jako je třeba armování v betonu. Beton jako takovej, když ho zlomíte, tak on prostě praskne, byl by to průšvih, kdyby se to stalo na nějakém mostě při nějakém zemětřesení, ale pokud je vlastně armovaný, tak jak je vlastně ten karbon uvnitř, vlastně tady téhle skořepiny, o které teďka mluvíme, tak vlastně ono to popraská, ale funkčně to zůstane téměř 100%. Nerozpadne se to, je to prostě jak textilie spojená do sebe, takže určitě přesně je to tak. Něco, co vytváří. A jak říká Indra, používá se to pro ty, řekněme, nejsportovnější, ta bezpečnost je u nich nejvyšší obecně u tohoto materiálu. Jasně. Ale třeba co se týká tady téhle přilby, ona skýtá ještě i nějaký další vlastně výhody. Mm-hmm. Není to jenom to, že vás nebude tolik bolet krk, když narazíte, budete krotit menší váhu, protože samozřejmě vám to diametrálně naroste, ta váha třeba v 50 km za hodinu, už ta váha té helmy bude rapidně jiná, jo, bude třeba, já nevím, 4x, 5x zvětšena a v tu chvíli už krotíte daleko větší váhu. Tam těch 300 gramů, když snížíte, udělá to docela hodně. Tak. Přesně tak. To je asi tak, co bychom si řekli o tom nějakým prostě používání, pro koho je to dobrý. Víceméně je to dobrý pro každýho. Ty helmy jsou na velice vysoké úrovni. Uvidíte to určitě na naháčovi, uvidíte to na nějaké sportovní motorce, uvidíte to primárně asi na nějaké adventure motorce. Asi to určitě neuvidíte na nějaké motocrossové motorce, protože tam je ta koncepce. A určitě na okruhu s tím taky asi nikdo nepojede, nebo jen ty nejodvážnější, ale jasně, řekněme, nebojte se těch okruhů, hodně často tam slýchám, že třeba tam s Hornetem tam nepatříte, nebo já nevím, s multistrádou. Určitě tam patříte, ale chce to se oblíct a ne je tam v džínách a v otevřený helmě. No. Jasně, ale ta zkušenost vám dá strašně moc. Hodně z vás chce prostě zkusit nějaký motoškoly a tak dále, ale ono to projetí na tom okruhu je určitě taky, prostě dávám to takový, že zjistíte ty limity té motorky a svoje trošičku natáhnete k tomu dobrýmu. Tak. To jsme odbočili už k závodění skoro, ale jasně. Pojďme zpátky těm helmám. Další věc, o který bychom si měli říct, je vůbec ten komfort a vlastně ty prvky, které nás jako uživatelé budou nejvíc ovlivňovat a půjdeme, řekněme, v nějaký sekvenci a začneme váhou. Pojďme si, Indro, říct, v čem se liší ta váha u těch jednotlivých kusů. Samozřejmě vidíme, máme tady nějaký ty základní zástupce. Každý z těch firm, který tady nabízí, tak má tu váhu trošičku zvýšenou. Je to prostě daný těma mechanismama, je to daný tím, že ta koncepce musí být trošičku jako brutálnější. Jsou tam mechanismy, většinou už tyto ty výrobky používají kovový, i když to není žádný prostě buhy, jaký silný prostě kus kovu, tak zase nám to nabíde tou váhou a ta váha nám to hodně určuje. Je tady samozřejmě ta jedna výjimka, tam se to dokázalo stlačit na nějakých 1500 gramů,
což už je téměř jako kdyby váha takové průměrné integrálky, jo, a to není přesně vůbec tak, což je velký výsledek, bych řekl, na to, co musí jasně všechno ta helma umět, takže určitě je to poznat a jak říká Jindra, vyzkoušet si to, vzít to do ruky, zkusit to na té hlavě, je to poznat 1500 versus třeba 1700, 1800 gramů, jasně, ale je taky pár dalších věcí, které potom tu váhu ovlivní, takže přesně nezapomeňte tak to trošku promyslet a neříct si jenom koupím si lehkou helmu a dám na to nejtěžší jasně třeba komunikaci. Jasně. Takže tady je důležitá věc, neposuzujte to tak, jak třeba ta stará výklopná vlastně verze, nebo překlopná, tohle je prostě ta překlopná a tady je dobrý to, že vy si vlastně tu váhu hodíte vlastně za sebe. V tu chvíli ta helma je zase vyvážená, není to tak, že vám to prostě lomcuje tou hlavou směrem vlastně do toho jízdního směru. Není to prostě takový handicap ta váha. Musím sám říct, prvně, když jsem se s touhle koncepcí a vůbec s výklopkama tak setkal, ta váha mě zase mě zdála nepřiměřená. Tady u těch překlopných segmentů ta váha není tak hrozná, nemusíte se bát, je tam nějakých 1700 gramů třeba, někdy to je i 1750, někdy i 1780, zase pohybujete se podle velikosti těch skořepin a množství toho použitého čalunění. Takže nemusíte se toho bát, tím, že si ten segment zaklopíte za sebe, ta váha není až tak hrozná, je to prostě použitelný. Jo. Já sám musím říct, používám to, je tady zase ta výjimka toho škorpionu, musím říct, že škorpion tím udělal hodně velkou jako takovou rošádu, takže vlastně ten vlastní handicap, nebo ten hlavní handicap, který u těch překlopek byl, tak ten nám trošičku vzal pryč. Tak. Přesně tak, to je řekněme k váze, takže určitě je to něco, co zvažte. Další věc, kterou rádi si povídáme, je hluk. Obecně hluk u helem a určitě za to můžeme dát nějaké čísla, které jsme naměřili, něco, co jako je měřitelný, ale vždycky mějte do toho fakt ten selský rozum. Každý z nás to vnímá jinak, ten hluk, každý z nás má jinou motorku, jiný plexy, jinak sedí na té motorce. Je milion faktorů, který ovlivní, jestli vy to budete vnímat jako hluk, anebo jako něco, co vám nebude vadit při té jízdě. Takže určitě nad tímto musíte trošku víc přemýšlet. Není to jenom o tabulce, že si vyberete tu nejtiší a budete si myslet, že jste si koupili to nejlepší. To určitě tak není. A je taky hodně, co mě třeba trápilo na mé otvírací helmě pár let zpátky, je ten aerodynamický hluk, protože je to přece jenom tak zase otvírací segment, vlastně je tam víc pohyblivých dílů, určitě ale to bude hlučnější a může věc, tam být třeba nějaký zvuk, který vám vysloveně bude vadit. Právě proto, že se skládá ta helma z mnoha segmentů a prostě, jak to sami vidíte, jo, musí ta konstrukce být udělaná tak, že vytváří více různých aerodynamických jako ploch a podobně, který můžou vytvářet nějaký zvuk a podobně. Jasně. Tentokrát jsme pro vás udělali tabulky, v těch helmách jezdíme, takže pro nás to nebyl až takový problém, pořídili jsme si hlukoměr, takže si to vždycky dáváme někam k těm ušním bolcům. Tam jde vidět, že ty helmy mají nějakou hlučnost, a ta hlučnost se pohybuje v nianci prostě jako 1, 2, 3 decibelů. Jo. A jestli tohle někdo pozná, tak bys měl spíš na nějakou prostě konzervatoř, než prostě na motorku. Určitě je to malý rozdíl, menší, než si asi všichni myslíme, takže rozhodně to není něco, co bych úplně já při výběru se jakoby, že bych toto považoval za hlavní kritérium, to rozhodně ne, protože opravdu je těch faktorů mnohem víc a ten hlavní je vaše motorka, jestli na to dáte výfuk nějaký otevřený, nebo to bude, já nevím, velký nějaký GSO s velkým plexím, tak to bude úplně něco jiného, prostě vždycky je to o tom použití, takže. Jasně, jako takovou ještě neplejte si, často slychám, že nějaká helma je extrémně tichá. Stává se mě to třeba s GTčkem od člověky a tak dále, takže jsem to nevydržel a schválně jsem si to změřil. Neplejte si tichost té helmy a nezaměňujte to za to, jak moc je interiér uzavřený vůči vám. Ve chvíli, kdy ta přilba je opravdu jako bohatě vevnitř čalněná, což třeba, já nevím, prostě ta zmíněná je, máte hodně zatvaný ty uši. Samozřejmě ve chvíli, kdy si prostě takhle položím na uši ruce, slyším jí. Je to daný, to je prostě neodiskutovatelné. Ale to právě je v té přilbě to špatně. Vy potřebujete i slyšet svý okolí. Potřebujete slyšet, že za váma se blíží druhá motorka. Potřebujete slyšet, že na vás někdo zatroubil, že mu třeba přejíždíte do pruhu. Tohle je věc, která by měla být jako pro vás poměrně důležitá. A to, že si v nějaké helmě zacpu uši,
není úplně primárně dobře. Je to dobře třeba na okruhu, kdy vás to neruší, neslyšíte tolik ten řev toho motoru, rozumně se pohybujete podle svého otáčkoměru, ale na té normální silnici je důležité, abyste slyšeli svý okolí. Někdo z vás tam nemontuje třeba komunikaci, zase tím se trošičku změní to postavení vůči těm uším a tak dále, ale nepleťte si to, tu hlučnost. Hlučnost helmy jako taková je, pokud mě to hlučí, tam ta aerodynamická turbulence. Pokud tam ta aerodynamická turbulence není a jenom ta helma prostě jde slyšet ten přirozený zvuk, co je okolo vás, tak to je vlastně to, co vy potřebujete. Pokud si zacpete uši, můžete si být téměř jistí, že prostě jednou se vám to vymstí. Stane se, že přeslechnete toho svého kámoše, který vás zrovna začal předjíždět nebo něco takového, aby ho v mrtvém úhlu třeba toho zrcátka. No něco takového se může povést a bude to špatně. A ta tichost, kterou jste si jakoby představovali tím, že si zacpete ty uši, tak se vám docela nepěkně vrátí. Určitě, abych to zhrnul, zase je to o vyzkoušení a o nějaký vlastní subjektivní prostě pocitu z toho, takže ideální prostě zkusit se svojí motorkou a tím pádem vyloučit nějakou něco, co by vás potom překvapilo. Takže teďka si povíme o těch helmách, jak se jmenují, co je to za typy a nějaký úplně základní informace o každý. Začnu tady zleva, Shark Evo ES, je to model, který už nějaký pátek je na trhu, nicméně je to několikátá generace překlopný helmy od Sharku, takže je taky velmi vychytaná, velmi prostě už vycizelovaná, je tam mnoho věcí vylepšených za ty poslední roky. Co se týče materiálu polykarbonát, takže tohle to uslyšíte u většiny z těch helem. A co se týče váhy, tak tam je někde kolem 1650 gramů. Mám zrovna velikost S, bude velmi záležet na tom, i jakou velikost zvolíte, samozřejmě podle velikosti té skořepiny se to lišit bude. Máme tady k tomu Sharku ještě takovou vylepšenou verzi, kterou má Indra před sebou, jmenuje se to Shark GT. GT, jasně. GTčko je taková vypilovanější verze, zase ještě od té vypilovanosti, když už jsme u toho. Shark je nejstarší výrobce tady téhle koncepce a jde to na něm poznat. Ty přilby jsou takový, jako řekněme, uhlazený, ta mechanika velice všechno pěkně funguje. GTčko má nějaký malý niance, když se tady vlastně ten výrobce rozhodl, že nebude dělat úplně z brusu novou přilbu, ale spíš vylepší tu svoji dobrou, takže tohle je vlastně na téhle koncepci hodně znát. Jak říkal Tomáš, budete to tady často slyšet, zase polykarbonát, to znamená, že ta váha nám chodí okolo těch nějakých 1600 gramů, něco má, nějakou velikostí můžeme docílit pod 1600, nějakou nad 1600 gramů. Je to vlastně taková ta základní koncepce, která ale vůbec ve své podstatě není špatná. Co se týká pevnosti vůči karbonu, není to nijak horší ani nijak lepší. Další, co tady máme, Scorpion Exotech, takže určitě vyšší řada, určitě něco, co už jako řekněme z toho jako jde vidět trošičku, ten materiál samozřejmě tu hraje dominantní roli v tom vizuálu té helmy, ale zároveň v té váze, kdy se dostáváme díky použití karbonu někde na 1500 gramů, takže rozhodně velký rozdíl, ono se to nezdá, ale jde to poznat, takže rozhodně velmi, velmi pěkná, kvalitní helma a je to takový největší nováček u nás. Je to určitě novinka, na kterou se čekalo, ale zároveň tyhle ty varianty, ty helmy dokážeme vlastně prodávat i ve verzi polykarbonátu, takže jasně, je tady ta základní. Jasně, ten polykarbonátový model, který tady u tohohle je, Shark má třeba rozdíl vyloženě modelů, materiál stejný, ale ten model se liší od sebe nějakýma niancema. Vlastně Scorpion na to šel trošičku jinak, ten nám to rozdělil vlastně tu helmu na polykarbonát a na karbon. Karbon samozřejmě vystoupal nám trošičku cenou, není to ale za mě vůbec nějaký hrozný, vyloženě je to pro mě jako top hráč. A pak tady máme vlastně tu polykarbonátovou verzi, kterou tady ani nemáme teda ukázanou, protože by se nám se nevešla. Tak ta polykarbonátová verze zase je příjemná cenou, je to víceméně stejná koncepce, má tam nějaký malý niance, o těch si řekneme později, našli jsme to pro vás, vždycky si to vyzkoušíme, takže to všechno najdeme poměrně lehce. Tak. Další LS2 Valiant 2, takový mainstream, klasika, polykarbonát, poměrně vyšší váha, tady už se můžeme dostat klidně k 1700 gramům, takže zase je to ale lety prověřený, je taková velmi, bych řekl, pěkná, pocitově kvalitní, všechna ta mechanika je taková jako robustní. Kvalitní, dobrá, robustní helma, bych řekl, velmi, velmi pěkný kus jako výrobku, který když vyzkoušíte, tak... Jasně, i později si řekneme třeba k mechanice a tak dále, a tam je třeba LS2 za mě jedna z nejpříjemněji používaných, no, používatelných střelec. Ten model vlastně předchozí byl Valiant 1, nebo Valiant,
teďka je variant 2, i variant 2 zaznal nějaký změny, ty první verze měly nějaký malý nedostatky, bylo tam prostě trošičku jako problémy s těsněním a tak dále, ale ten výrobce to po sobě poměrně rychle opravil, takže ta přilba je opravdu jako kdyby na úrovni. V jednom videu jsem to zmínil, že je to dobrá přilba, někdo mě tam oponoval, je to vždycky, si musíte uvědomit, že může to být kusem. Jo, pokud ten kus prostě vyšel a někde se třeba nějakým způsobem natáhlo čalounění, nebo ten těsnicí prvek, může se pak stát, že tam do ní bude foukat, a to se stane u iRohu, jako se to stane u Sharku, jako se to stane u LS2. Vždycky to posuzujte kus za kus, musíte to trošičku brát vždycky tím prostě selským rozumem. Tak, poslední, co tam máš, iRoh? iRoh zase klasický guard, tak jak Tomáš říkal, je to nejčastější, je to polykarbonát. Polykarbonát má svoji váhu, takže tady se budeme zase pohybovat okolo nějakých těch 1600 až 1750 gramů. Je to zase ale překlopka, takže nám to tolik nebude vadit, nebude nám to tolik ničit ten krk, nebude nám to ničit ten zážitek z toho výletu. Polykarbonát jako takové, ještě, já jsem chtěl tady ještě zdůraznit to, že často se jako setkávám s tím, že někdo řekne, že ten polykarbonát je třeba horší. Není to pravda. Nárazu vám vydrží úplně stejně, co ten karbon. Ta hlavní výhoda je vlastně v tom, že tady u toho polykarbonátu při té velké ráně by se mohlo stát, že by praskl ten skelet jako takovej, a pak by se nám z něj třeba vylomil nějaký střed, nebo by se nám třeba nějakým způsobem oddělil ten skelet na dvě části, a tím pádem bychom vlastně měli už tu hlavu proti následnímu nárazu nechráněnou. Co se týká karbonu, tam zase vlastně máme už tu vnitřní strukturu, takže vlastně víme, že nám to nějakým způsobem podrží. Ta helma má být ještě pružná. Karbon vlastně je pružný sám o sobě, protože tam je vlastně to, že ta struktura může být tenčí při tom, že vlastně obsáhne stejnou bytečnost. Ta pružnost je tam důležitá. Podívejte se třeba na výrobce aut, což jsou vlastně top technologie. Už to není dávno o tom, že vlastně tam mám prostě před sebou nějakou traverzu a tou prostě probourám všechno. Je to hloupost, prostě vlastně ten velký náraz se nám akorát předá, a to splatí i u těch helm. Ta helma je extrémně pevná, což třeba nechce momentálně pochopit, třeba já nevím, Shoei a Arai mají ty helmy hodně pevný, ale ta top technologie dneska proniká spíš do toho, že vlastně ta helma je pružná. Je to tak, jak u toho auta, je tam ta destrukční zóna, vlastně tím, že se vlastně ta zóna nějakým způsobem zdeformuje, nebo tady se prohne, tím částečně vlastně odstraní nebo pohltí tu sílu toho nárazu. Takže tak. Přesně tak, Jindro. A pojďme si dále říct o, řekněme, první část takového uživatelského zkušenosti s těma helmama. Pojďme si něco, Jindro, říct o ventilaci, o ovládání ty ventilace a vůbec o ovládání ty helmy jako takový. Takže jo. Skončili jsme tady vlastně Rev19, tak s ní i teďka zase začneme. Ta Rev19 jako taková má vlastně ty ventilační prvky takový ty klasický, má to z té čelní zóny vlastně otevíratelný, jak nahoře, tak i dole. Té ventilaci sám za sebe. Ventilaci musíme vždycky posuzovat tak, jako je zvenčí, tak i zevnitř. Jestli tady jsou i jeden bod nebo dva body, jako je to víceméně nějakým způsobem fuk, ale potřebujeme vlastně, aby nám to prošlo do toho čalunění. Tady je třeba ten Rev19 trošičku víc zastavený, to čalonění nám sice ten vzduch jde dovnitř, ale nedostane se úplně tak k nám. Někomu to vadí, jinému zase vůbec ne. Co je ještě další vlastně u té ventilace potřeba zmínit, dost často se nám vlastně zapotívá vlastně to plexisko. Když ve chvíli, kdy to vlastně otevřu tu ventilační nějakou šachtu, tak vlastně nejvíc vždycky ten výrobce se snaží, aby nám to ofukovalo to plexisko. Jo, nejde to prostě do očí, ale jde to spíš jako kdyby nahoru, takže nám to vlastně ofukuje to plexisko. Tady za mě iRoh neudělal úplně jako kdyby správný krok, správnou cestu. Vidíme, že tady nemáme žádnou vlastně nějakou šablonu, která by nám ten vzduch rozšiřovala vlastně na to plexisko, ale je tady jenom jeden bod. Tohle by bral jako takový trošičku handicap. V praxi to neúplně tak jako kdyby fungovalo, čekal jsem, že to bude dělat větší takovou jako neplechu, ale je to prostě taková věc, která u ostatních výrobců je trošičku líp vychytnutá. Tak. Přesně tak, co znamená u Sharku GT, tady už vidíte, že ten segment na vrchu toho horního větrání je rozdělený na dvě části. Sám nevím, co je lepší, protože za jízdy bych radši si otevřel jenom jednu věc a nemusel přehmatávat třeba dvakrát, ale je to všechno jenom o zkušenosti. Tenhle přední segment velmi příjemně otvíratelný, zase jde dovnitř helmy.
a zároveň díky tomuhle takovému hřebínku se to rozdistribuje na větší části té helmy a hlavně to nasměřuje správně na ten visor. Zejména kvůli tomu mlžení potenciálnímu, to je určitě, řekněme, líp vymyšlený, líp trošičku propracovaný. Zároveň to čelo třeba mně se osobně líbí u Sharku, že on má vlastně ten segment, vlastně on se odklapuje vlastně směrem takhle nahoru a ten vzduch vlastně je tam srážený vlastně s tím tlakem na tu čelní část. Tohle se mi líbí, protože nemusím tolik čistit ten předek, nemusím se o to tolik zajímat. A protože Shark je taková hračička, tak ještě tady je příjemný, že on tady má vlastně takový překvapávací segment, kdy si vlastně můžete ještě navolit to, že si toho víc vzduchu pošlete třeba k nosu nebo k puse, což mi se velice líbí, já mám rád, když mě tam ten vzduch proudí, a nebo to můžete zavřít a veškerý vlastně ten vzduch půjde na to plexisko, a nebo ho prostě zavřete tady za tímhle hračkým pohybem. Tak. Další, co tu máme, LS2, Valiant 2, takže tady vidíme, těch segmentů je poměrně takový masivnější, nebo aspoň vizuálně takový jakoby výraznější prvky. Zase začneme odpředu, Jindra zmiňoval, hůř se takovýhle věci čistí, což je pravda, protože jak vám do toho hmyz nalítá, tak to budete muset asi zubním kartáčkem čistit, nebo jakkoliv. Jasně. A nicméně je taková standardní forma, neviděl bych v tom zásadní problém. Zároveň podobný prvek jako u toho Sharku, zase takovouhle mřížku, takovejhle prostě deflektor, který to rozsměruje ten vzduch i na ten visor. Zajímavost tady na vrchu, na čele, jsou tady takovýhle prvky, které trošičku vženou ten vzduch do řekněme, toho prostoru mezi helmou a vámi. Na druhou stranu tohle bude zejména fungovat ve chvíli, kdy s tím pojedete s otevřeným hledím. A to samozřejmě toho vzduchu budete mít takový množství, že asi vás tohle nebude moc. Přesně tak. Ale je to vlastně v tom, že vy vlastně tím plexiskem byste teoreticky mohli zaclonit vlastně ty vrchní vlastně segmenty, které vám tam ten vzduch přivádějí do toho interiéru, takže vlastně výrobce si tam s tím zase trošičku vyhrál. Trošičku pohrál, na druhou stranu velmi pěkný a řeknu masivní takový otvory na vstup vzduchu do helmy vrchem a tady zezadu. A vlastně výdechy, jo, jsou na dvou místech, nahoře a vlastně dole, a to si myslím, že je prvek, který poměrně může fungovat dobře. A to je zase takový to, když tam čtete Venturiho efekt. Venturiho efekt je vlastně to, že ten strhávající vlastně po té skořepině teče ten vzduch a jak on vlastně strhává vlastně ten vzduch, který odchází, tak vlastně urychluje ten proces, který je uvnitř. Tohle vlastně využívá Shark, ten je na to úplně takový pedant. Využívá to LS2, ale třeba zase tu koncepci jinou má vlastně tady ten Exotech. Má Exotech, který řekněme v tomto ohledu a je takovej čistější designově, bych řekl. A bavíme se i o tom vstupu vepředu, ve své podstatě takový pěkný, uhlazený. Prvek, jako který zapadá vlastně do toho designu. Do designu té helmy. Zase stejný přístup k ofukování čelního plexi. A co se týče horní ventilace, tak ta je ovládaná jedním prvkem. Zase mě třeba by to vyhovovalo, že nemám dvě věci, které nemusím v tu chvíli řešit, zavírat nebo otvírat, jednu, ale o to masivnější, takže asi bude těžký posoudit, jestli dvě menší nebo jedna masivnější, co bude větší prostě efekt. Tady to chce vyzkoušet a zároveň samozřejmě černá helma někde na sluníčku, pravděpodobně vám v tom může být v tu chvíli teplo. Na zadní části žádný další prvek nemáme. A nicméně není to jediný faktor, podle čeho posuzovat ty helmy. I řekněme struktura toho vnitřku, jak je nadizajnované, jaký jsou tam drážky, kanálky, to jsou všechno věci, které budou hrát dohromady a je velmi obtížný subjektivně posoudit. Určitě, samozřejmě pokud máte hodně vlasů, tak jako já, tak to tolik necítíte. Pokud máte míň vlasů nebo jste ostříhaný nakrátko, zase to budete cítit úplně rapidně, jako jinak a tak dále. Přesně tak. Co se týká ještě toho škorpionu, tak zase, protože tady není, zmíníme ještě ten plastový, ten polikarbonátový model, ten je vlastně na tom naprosto stejně. Má trošičku niance v tom vnitřním žalnění, který ale s tou ventilací zase úzce souvisí, ale na tu vnitřní čelnění si ještě přejdeme v dalším povídání. Tak. Přesně tak, a tady tenhle poslední Evo ES, já bych řekl, že velmi podobný, a trošku bych řekl, netak komfortně ovládání jako v tomhle případě toho GTčka, je to trošičku taková jednodušší přístup, nicméně všechno se v té rukavici dá, vyzkoušený to je, funguje to dobře. Ten přední segment je podobný, takže úplně výrazně se ta helma neliší od toho GTčka v tomto ohledu, spíš formou těch prvků, jak jsou prostě nahmatatelný v rukavici, ale oboje se dá dobře používat, oboje
je vyzkoušený, takže v tomto ohledu bych řekl velmi podobný. Jasně, vždycky vlastně si tu helmu po chvíli používání, si její původní vady najednou zjistíte, že jsou to jenom pro vás nějaká povaha a vy to ani nevnímáte. Přesně tak to je. Teďka si budeme povídat o interiérech, tam je to hodně jakoby důležitý, ten komfort nás utají, takovéhle turistické helmy bude hodně zajímat. Je to o tom, že samozřejmě měla by se do toho ještě začlenit to, jak vám ta helma bude sedět. Obecně tyhle helmy nevybírejte úplně moc těsný. Nechte tam trošičku prostor, uvědomte si, že tu helmu budete mít 3, 5, možná i 10 hodin na hlavě a ve chvíli, kdybyste si to vzali moc už jakoby semklí tu přilbu, měli byste s tím problémy. Takže vždycky posuzovat to trošičku volněji, ona ta přilba nebude používána v tak vysokých rychlostech, zároveň se třeba u těch překlopek je tam hodně dbaný na to, abyste to měli jakoby hodně jako jak křeček, to znamená ty líce měli takový sevřenější, ale jak říkám, nesmí to být úplně moc a nezapomeňte, vždycky, když to zkoušíte, hodně překlepovat. Při tom překlopení ta helma se trošičku jakoby změní, ona jak se sevře, tak ty mechanizmy vás trošku jakoby sevřou. Ve chvíli, kdy tam začnete po 5 minutách cítit nějaký problém, už to je pro vás ta velikost neúplně moc hodná. Tak, začneme šarkem. Za mě je ten šark asi takový jakoby nejvíc propracovaný. Jak jsme říkali, GTčko je nějakým způsobem o hodně ještě zlepšený oproti té původní verzi, která byla to ESko. Tady máme vlastně třeba, začneme těma bradověma kurtajnama, když už to tady máme zavřený. Vidíte, že Shark, ten je prostě vychytaný, má ten bradový kurtajn vlastně odstranitelný nebo vlastně zase znova nasaditelný. Ve chvíli, kdy ho tam potřebujete, ho tam máte, ve chvíli, kdy ho nepotřebujete, prostě jednoduchým systémem, tady máte vlastně takovou magnetku, udělám to prostě tady takhle. Bradový kurtajn se mě přilepí vlastně na tu čelní plochu a je to vyřešený. Tohle je za mě třeba velice hezká věc, která je u Sharku pěkně vyřešená. Tak, protože je to GTčko a ono je vlastně opravdu jako kdyby top, kde vidět, že je to 7. generace té přilby, tak vlastně ten výrobce už v tom balení hnedka najdete vlastně tady ty bočnice. Vždycky vlastně na přilbě jsou tenčí a v balení máte trošičku tlustší. Je to daný tím, že ne každý má vlastně ty líce, jo, to znamená tu část okolo zubu, tak má tak tlustý nebo tak tenký. Pro někoho, kdo má v té uši, v té spodní partii tu tvář takovou uši, použije asi ty plnější, ten druhý, který má takový kypřejší tvary, tak použije tu tlustší výplň. Je to zase daný tím, že vlastně ten výrobce se snaží nám tady v tomhle pomoct. Shark je na to hodně jako kdyby takový empatický, takže prostě tomu zákazníkovi to hnedka dal. Je tady hnedka, co vidíme, tak je tady vlastně takový segment, který nám vlastně prochází, je na procházení brýlí. Shark to má i vlastně hodně jako kdyby nějakým způsobem reklamovaný. Takže co se týká lidí, kteří mají brýle, tady to použití je velice dobrý. Je to už na to hodně myšlený. Tak. Hodně často se nás ptáte ještě, jak jsou na tom ty helmy s vybaveností pro komunikátory. Můžeme to spolu tady zkusit udělat. Vidíme, že Shark tam tu zdířku má. Neříkám, že je zrovna velká. U Sharku je s tímhle taková věc, že dost často se mě stává, že to zákazníkům tady nějakým způsobem musíme poupravovat. Není to nic proti ničemu. Samozřejmě stačí to udělat a je to nějakým způsobem vyřešený. Pokud si to vlastně tady kupujete a víte, že už ten komunikátor váš má ty sluchátka trošičku větší, klidně nám to tam můžete napsat, my vám to nějakým způsobem můžeme třeba zvětšit nebo se za náma stavíte, ať v Brně nebo v Praze vám to se pokusíme co nejrychlejším čase udělat. Co se týká pak dalšího toho segmentu toho čalounění, tak určitě bude ta vnitřní čepička. Ta je vlastně taková jako hodně důležitá. Tady vidíme, že u Sharku je hodně taková jakoby vybraná. Jde vidět, že už to je taková ta modernější koncepce, kdy vlastně ten interiér je takovej otevřenější, obnaženější. V tu chvíli ty kanály, které nám vlastně proudí z vrchu, jsou tam k něčemu, protože ten vzduch je krásně rozdistribuovaný. Je to prostě věc, která je jako kdyby velice důležitá. Co se týká ještě dalšího, určitě vás zase bude zajímat materiál. Proštudoval jsem si všech těch 5 výrobců. Musím říct, že všichni používají víceméně stejný materiál. Je to materiál, který víceméně v globále nám bude fungovat tak, že pot nám bude tlačit vlastně za tu tkaninu, bude se ho snažit jako kdyby vsát do toho molitanu, který je zatím, a pak postupně ho bude uvolňovat.
Je to víceméně taková jednocestná cesta, kdy vlastně ten pod jde vlastně směrem od toho obličeje a nechce se nebo nemůže se vrátit zpátky. Je v tomhle případě docela dost taková ještě taková věc. Nepokládejte ty přilby, ty spocené přilby nějak takhle. Tady vidíte, že je tam segment, který je prodyšnej. Ta helma potřebuje dýchat, takže vždycky je dobrý dát nějak takhle. Za prvé vám do toho nenalezou mravenci, když jste na nějaký louce, a za druhé ta přilba může vysychat. Objevují se mě tady pak lidi, že mají třeba tady tuhle část popraskanou. Je to proto, protože ten slaný roztok, vám vlastně ta tkanina nemůže dýchat, leží to v tom, pak to rozpraská. Divíte se, že vám neuznávají někdo reklamace, ale zase ruku na srdce, ten selský rozum je tady potřeba vždycky používat, takže tak. Co se týká toho interiéru, ještě co bych chtěl jako kdyby nějakým způsobem zdůraznit, tak je vždycky to uzavření toho interiéru. Nemluvím tady úplně primárně o tom, že bych ten interiér měl uzavírat vlastně tady touhle přední částí, ale spíš o tom, jak je ten interiér uzavřený vůči tomu okolnímu vzduchu v té partii toho krku. Tady vidíme, že Shark ho má poměrně hodně vytažený ven. Je to o tom, že vlastně tahle část vám vytěsní tu krční páteř a pak vlastně tady takhle si to můžu dotěsnit. Takže tohle je zase velice důležitý segment, který nám tady jako kdyby hodně nějakým způsobem ovlivňuje to, jak se v té helmě pak budeme následně cítit. Tak, představili jsme si Sharka, představili jsme si ten interiér. Za mě interiér Sharku je prostě vychytnutý a určitě pak ty ostatní budu posuzovat podle něho. Sami jste viděli, že tam byly nějaké vychytávky. Jak říkám, Shark, maximální kvalita, velice se mě to líbí. Tak, přejdeme na dalšího a to bude teďka ten novinkovej, bude to vlastně Exotech v karbonu. Jak říkám, Exotech je teďka ve dvou verzích, takže si představím obě dvě verze, protože v tom čelnění je tam ten rozdíl. Tak, mimo to, že je vlastně ten Exotech karbonovej, tak vlastně ta čelist, jenom tak, aby jsme si ještě to upřesnili, tak čelist je polykarbonátová. Je to vlastně o tom, že vlastně ta skořepina jako taková je tam ten karbon, venek je polykarbonát, je to tady ten překlopný segment. Tak, minule jsme začali vlastně tím interiérem, tak jsme začali tím bradovým kurtainem. Tak tady vidíme, že ho máme napevno, je takovej vystrčenější trošičku ven. Zároveň vidíme, že tady máme vlastně to ucelené čalunění, zase ten výrobce použil vlastně tu stejnou koncepci tak jak Shark. Snaží se ten krk v jednom kuse prostě zamezit tomu, aby nám tam vlastně foukalo. Je to i o tom, že vlastně pokud nám tam bude nějakým způsobem, tady bude nějaký otvor, tak i to proudění se nám zvýší a zvýší se nám samozřejmě i trošičku ten hluk. Je to zase vždycky, každý si musí říct, co vlastně chce. Tady vidíme, že Shark i Scorpion se vydali podobnou cestou. Když ji pak teda otevřeme, vidíme tady vlastně takový docela velký rozdíl mezi Sharkem a Scorpionem. Tady vidíme, že ty bočnice jsou poměrně takový naducaný, ta síla je tam poměrně velká. Je to ještě daný tím, že Scorpion, když si nasadíte, tak v tom exteriéru máte pocit, že je to vlastně ta nejpříjemnější přilba ze všech. Je to zároveň samozřejmě super věc, zároveň to je taková trošičku taková léčka. Když se cítíte v té přilbě ze začátku dobře, neměli byste to úplně hnedka jako by posuzovat, vydržte v ní třeba 4-5 minut a ve chvíli, kdy jste těch 4 až 5 minut vlastně třeba v Sharku, který vám původně neseděl až tak dobře, tak najednou zjistíte, že to čelonění povolilo, ono je to takový termostatický a ono vlastně najednou vám to sedí úplně nejlíp. Takže, jak říkám, tady je takový velký rozdíl mezi tou koncepcí toho Sharku a mezi koncepcí vlastně Scorpionu. Scorpion má tu přilbu jako otevřenější, má tam to čelonění takový naducenější. Tak, když už jsme vlastně u těch bočnic, tak je takhle spolu odklopíme a podíváme se na tu zdířku toho komunikátoru. Tady vidíme, že je fakt jako velikánská. Tohle je prostě super věc, kdy vlastně u toho Scorpionu můžeme si být téměř jistí, že jakýkoliv komunikátor tam budeme chtít dát, tak se nenarazíme na žádný problém. Nebude tady potřeba tu přilbu nijak poupravovat, nijak s ní něco dělat, je tam toho místa fakt hodně, zase prostě za mě třeba opravdu velice dobrá věc. Tak, přejdeme k té čepičce. Čepička zůstala ve stejném gardu, jako jsou ty bočnice, je zase taková hodně naducená, takže se v tom budete cítit v tom Scorpionu velice příjemně už od začátku. Neříkám, že to je líp nebo hůř, vidíte, že tam jsou poměrně velký žlábky. Ten výrobce, aby ty žlábky nemusel tolik dělat do toho polystyrenu, tak nám je udělal vlastně v tom čalounění.
ta přilba sedí velice dobře a velice dobře tam funguje vlastně to rozdistribuování toho vzduchu. I přesto, že Škorpion v zadní části nemá žádný vlastně odchodní vlastně kanál pro to, aby se tam vlastně použil ten Venturio efekt, tak vsadil spíš na tu koncepci, že udělá mohutný žlaby vlastně v tom interiéru a i vlastně co se týká překrytí vlastně těch míst, kde je vlastně komunikátor, tak je to tam trošku vynechaný, aby vám tam ten vzduch mohl proudit okolo těch uší. Uši jsou základní takový chladič toho lidského těla, takže oni tam vlastně v tom fungují jako věc, která by měla být nějakým způsobem přístupná vzduchu a to proudění by tam mělo být zachovaný. Tak, protože jsme si říkali, že Škorpion má dvě verze, tak já jsem si tady už tu druhou verzi takhle za sebe připravil. A to je ta plastová, nebo ta polykarbonátová, jak se teďka říká moderně, verze. Ta verze je naprosto stejná, ale s tím, že tady vidíte, že to čelounění je trošičku jiný a hlavně je jiný v té spodní manžetě. Přestože, nebo naproti tomu karbonová má vlastně to nedělený, tak ta polykarbonátová má vlastně ten interiér dělený. Je to zase možná evoluce, možná to je tím, že Škorpion chtěl, aby měl vlastně jednu helmu takovou usilnější a jednu takovou zas víc s tou ventilací. Že tady je ten hlavní jakoby rozdíl. Vidíte, že vlastně tady i ten spodek je plně vlastně zastavěný, může z toho hůř odcházet vlastně ten pot, který vy tam vlastně vypotíte. Ten Exotech, ten karbonový už to má trošičku zlepšený. Jinak co se týká interiéru, tady je to trošičku jinak. Nehledal bych v tom úplně nějaký velký jako kdyby rozdíl, jak to bude sedět, ale hledal bych v tom nějaký rozdíl tady třeba tady té spodní manžety. Co se týká vlastně toho sluchátka, tak tady je to zase trošku jinak udělaný. Ta zdířka je menší než u Exotechu karbonového a je takhle zaklopená vlastně takovým jako segmentem, který nám vlastně to nějakým způsobem, pokud nepoužíváme komunikátor, tak nám tam ucelí ten vnitřek, aby tam nebyla nějaká díra. Tak, to by bylo k Exotechu plastovému, polikarbonátovému a můžeme přejít zase dál, takže zase si tu přilbu zavřeme, tak jak jsme si to udělali s těma předchozíma. Tady vidíme, že LS2 má ten design té krční manžety takový hodně ucelený. Hodně to vypadá tak, že byste tam vlastně tu hlavu ani neměli strčit. Ta díra je poměrně malinká, i vidíme, že ten kurtain je poměrně jako takový velký, ještě nám trošičku padá dolů, takže nám ten tlak odstraňuje nebo oddaluje vlastně od toho, aby ta helma ho nasála dovnitř. Není nijak manipulovatelný, to je daný tím, že po překlopení tak nám vlastně visí i přímo na té skořepině, takže tohle je taková věc, kterou vlastně ten výrobce zase zvolil takhle. Rád bych ještě řekl, že u všech těchto výrobců je ta vlastně ta bradová, ten kurtain je odstranitelný, takže ho tam nemusíte mít, pokud vám tam vadí a chcete hodně velký přístup vzduchu, můžete si ho vlastně odtama oddělat. Tak, zase vidíme, že tady tenhle výrobce, ta LS2 nám vsadila na takový to bohatší čelounění. Ono to čelounění je hodně takový uzavřený, to je takový velký rozdíl oproti těm ostatním výrobcům. Vidíte, že ono je to úplně takhle zahlý. Je to i vlastně ten prostor té hlavy je hodně takový koncipovaný jakoby do kruhu nebo do koule. Hodně často se mně stává, že lidi, kteří mají takový užší obličej, takového toho francouzského typu, tak se mě s těma hlavama moc nesnesou. Ona je opravdu udělaná spíš pro ty slovanské obličeje. Je hodně pro ty kulatý obličeje prostě koncipovaná. Takže jde to i vidět konec konců, až se podívám ze všech úhlů, tak vidím, že tahle helma je prostě taková zavřená, má to 3D čelounění, je hezky vytvarovaný na ten obličej, ale ten člověk si s ním musí sednout z toho helmu. A to je prostě ten základ, který tady stejně budete hledat vždycky a stejně vám ho tady neřeknu, protože stejně to budete muset nakonec se absolvovat a přijít do těch obchodů a vyzkoušet si to. U nás třeba jsme na ty překlopky takový, jakože si na ně hodně zaměřujeme, takže tady zkusíte všechny ty překlopky. Takže to je, co se týká té LS2 v tom základu, v těch bočnicích. Tady zase mám takovej nějaký segment, který takhle odstraníme a podíváme se, jaká tam je zdířka pro ten komunikátor. Já poprosím kameru, aby nám to tady zaměřila líp. Je tam tak, řekněme, je to jeden z těch lepších, jo, ty díry pro tu komunikaci tam jsou poměrně velký. Je tam trošičku, že nám tam překáží vlastně ty popruhy,
to je takový zvláštní. Ten kruh není prostě ucelený, ale za svoji jako kdyby nějakou praxi můžu říct, že mě to jako nevadilo nikdy, vždycky jsem tam ten komunikátor dokázal nějakým způsobem dát. Pak od těch bočnic teda přejdeme k čepičce. Zase tady ta čepička je poměrně bohatě jako kdyby profilovaná. Jsou tam hodně velký kanály. I ty kanály jsou konec konců obsažený i vlastně v té EPS vrstvě. Vidíte, že nejsou nijak brutálně hluboký. Naopak zase je tady hodně vynechaná ta čepička tak, aby ten vzduch spíš proudil tou čepičkou než těma kanálama, které budou vlastně v té EPS vrstvě, to znamená v tom polystyrenu. Co se týká tady téhle přilby, zase čalounění je v standardním nějakým gardu, není nijak prostě výjimečně, prostě jiný, materiály jsou tam téměř totožný, tak jako prostě u předchozích tady těch vlastně zástupců. Za sebe ta přilba je taková sevřenější, to čalounění působí takovým, jako řekněme, takovým ucelenějším dojmem. Globále neměl bych s tím problém ani s jedním, ani s druhým. Tak. Co jsme si ještě u těch přilep jako kdyby nějakým způsobem neřekli vůči tomu interiéru, tak je ještě nějakým způsobem třeba prostup vůči na ten mikrofon. Vždycky tam nemusíte hledat nějaký kanálek, nebo že by tam byla nějaká vynechaná díra, nemusíte na to kupovat nějaký ty speciální kity. Vždycky tam je možnost vlastně pomocí toho klipsu tak tady najít vlastně takovou mezírku a vždycky je to nejlepší to táhnout někde ze spoda takhle směrem jakoby nahoru. Spíš se snažte vždycky ten můstek k těm ústům posunout co nejvíc, tak aby vlastně jste to, do toho nemuseli křičet a nechodilo vám tam tolik turbulencí. Často se mně stává, že mě lidi třeba říkají, že ta helma je hlučná vůči tomu komunikátoru. Přiklopte si ten mikrofon vlastně na ústa, položte si ho na rty a všechno bude v pořádku. Tak, to byla LS2. Za mě velice, velice takovej hráč, s kterým se musí počítat. A pojďme třeba tady vlastně na Aeroch. Aeroch jako takovej má u mě několik plusů, několik minusů, ale k těm minusům rozhodně nebude patřit čalounění. Tady vidíte, že on má tady takovýhle dvě takový packy z toho čalounění přímo chodí a to teda zatěsní ten krk úplně dokonale. Musím říct, že je to velice příjemná věc, možná by se i ostatní výrobci nad tím mohli zamyslet, že ono tady hodně jako kdyby to ucelíte. Vidíte, že ten kurtain, ten čelní, tak je poměrně takový malinkatej, je to daný tím, že tady vlastně ten výrobce spíš jako vsadil na tu krční manžetu, která obejme ten krk. Za sebe musím říct, že to velice dobře funguje, co je takový jako kdyby prostě za mě ne úplně tak jako povedený u Aerohu, je, že tady ty bočnice, které jsou taky plnější, zase vidíme, že tam je ta plnější koncepce, tak jsou spojený už přímo s tím interiérem vlastně té čepičky. Je to o tom, že někdo třeba zase bude radši, že mu tam míň fouká, je tam míň těch prostupů, vidíte, že ty žlábky jsou tady udělané téměř minimalisticky, je tady vsazený na něco jiného. Zase teda za tím interiérem, tak vidíme, že tady máme vlastně prostup pro ten komunikátor, aby se nemusel dávat tolik nahlas. Co se týká těch děr pro ten komunikátor, jsou tady poměrně plitký, ale ten interiér je tak bohatě zase udělaný, že vám to nebude vůbec nijak vadit. Jsou tady, jak říkám, ty prostupy, díky tomu zase je perfektní věc. Já často to i těm klientům jakoby říkám, že jim tam klidně ten interiér částečně vystřihnu. Protože někdo je takový nedoslýchavý, já k ním třeba patřím a já mám rád, když ten komunikátor prostě není zastavený v tom čalounění tak brutálně, že já ho mám na maximální hlasitost a pak se najednou divím, že výrobce deklaruje výdrž baterky 7 hodin a já po 5 hodinách nebo po 4 hodinách už dobijím. Je to proto, protože samozřejmě, když to dám nahlas, tak to bude tu baterku žrát zase víc. Jo? Je to zase ten selský rozum, o kterém jsme si tady už kolikrát říkali. Tak, to je, co se týká toho Aerohu, taková věc, která je poměrně nestandardní. Tímhle je hodně odlišnej, jak jsme si říkali, má tu krční manžetu takovou uzavřenou, že jí má vlastně ten krk obejme úplně celý. Je taková takový motýlek, který tady se zavře. Tak co se týká toho interiéru, je takovej ucelenější, ale nemůžu říct, že by úplně nefungovala nějaká ventilace. Není to pravda, funguje to velice dobře, ale stejně vy tu ventilaci budete nejvíc hledat u těchto překlopek ve chvíli, kdy si to překlopíte vlastně pryč. Tak, to byl REV19 a pak můžeme tady si vzít ještě na paškál EVO ES od Sharku, když už jsme tady měli všechny.
Evo ES zase vidíte, tady je ta koncepce zase trošku změněná proti tomu GTčku, je tady to čalounění bohatší, nedostanete už ten druhý segment, abyste si to mohli měnit, tady se sází na to, že vlastně tam máte to čalounění tady takovým způsobem. Nebojte se, třeba u nás na obchodech není úplně jako kdyby nějakým prostě nějakou výjimkou to, že se ty bočnice mění. Může se stát, že vám ty bočnice třeba nějakým způsobem začnou vadit, nebo vám začne vadit to, že se vám trošičku třeba splaskly po nějakém používání. Dá se tam vyměnit jiná síla, konec konců není to nějaký velký problém, ono to je všechno na takový druky, takže vlastně se to vycvakne, dá se tam místo čalounění třeba 25 mm, tak se tam dá 35, budete to mít víc takový semklý, budete třeba šťastnější s tím. A nebo se to zase naopak udělá, aby to bylo takový uvolněnější. Když vlastně tady oddělám vlastně tu část vlastně té lícnice, zjistím, že tam je úplně stejný vlastně ten rozsah té zdířky nebo té přípravy pro tu komunikaci, tak jak u GTčka jsme si ukazovali. Často se mně stává, že to u těchto přilep prostě trošičku předěláváme. Co bych ještě dal jako takový performance, Shark vlastně, když si tu bočnici tady takhle vyndám, tak tady má takovou vlastně v té pasáži toho komunikátoru, tam má takovou vatičku, nebojte se pak ji třeba, když si tam dáváte ten komunikátor, tak ji normálně vytrhnout pryč. Snížíte si sílu toho čalounění, zvýšíte si tu hlasitost. Jo? To je třeba taková věc, kterou já dost často těm lidem dělám, když jim tam montuju ten komunikátor, ani jim o tom neříkám. Takže to je co se týká interiéru. Interiéry jsou samozřejmě ta alfa a omega u těchto cestovatelských přilep, takže jsme si o nich nějak tak pověděli a teďka už přehodím slovo na Tomáše, protože Tomáš nám řekne něco o těch exteriérech, tam budeme mluvit o plexisklech, nebo on bude mluvit o plexisklech a tak dále, o vizorech a tak dále a tak dále. V téhle části, poslední části, si řekneme něco o visorech a řekneme si něco o vnitřních clunách a mechanismech těch jednotlivých helem. Když se budeme bavit o tom vizoru, o tom plexi, o tom hledí, vidíte, že jsou v tom určitý rozdíly. Například ten Shark obecně má spíš užší tu šířku toho vizoru, ale zároveň ta pozice té hlavy vůči tomu visoru je víc dopředu, takže vám to neomezuje ten výhled a vidíte to i u závodních helem, takže rozhodně to není něco, co by vás nějak omezovalo, ale samozřejmě je to něco, co určitě při tom výběru se podívejte. A na druhou stranu máme tady třeba Škorpiona, který má vysloveně výrazně větší jakoby hledí. Opticky to vypadá, že byste tam měli větší výhled, ale v realitě to nemusí být až takovejhle rozdíl. Je to něco, co si zkuste vyzkoušet na vlastní kůži, na vlastní motorce, i v rámci toho pohybu, té pozice, v jaký jakoby sedíte na té motorce. To stejný LS2, zase obrovský visor, který jak kdyby je vysloveně velmi široký, bych řekl možná o třetinu širší nebo o pětinu širší, než je u toho Sharku. Ale z pohledu toho uživatele to až takovýhle rozdíl není. Co se týče ovládání těch clon trošičku, čím mě tady ta aerohácká helma úplně nezaujala, je jenom pozice dole a pozice nahoře. Vy si nemůžete krokovat to hledí, což třeba já při zavřený helmě často používám, že si tam pustím 1-2 zuby, kdy mě už fouká, mám z toho dobrý pocit, ale zároveň mám ještě jakousi ochranu zraku, aby mě něco nevletělo do očí, takže to třeba já rád používám. Kdo by to vyhledával u helmy, tak bohužel ten aeroh pro něho není. A když se budeme bavit o ochraně proti mlžení, taky velmi důležitá věc na těch helmách, tak ve své podstatě jediná odlišnost je tady tenhle ten Shark Evo ES, tenhle používá vlastně antifog. Antifog znamená, že není tam žádná další dodatečná vrstva, je to jakási chemická úprava toho plexi tak, aby to zabraňovalo mlžení. Ve své podstatě ze zkušenosti všechno funguje podobně jako ty pinlockové systémy, které jsou dostupné na všech ostatních helmách. Takže kdyby pro vás tohle bylo stěžejní věc a chtěli jste Sharka, vezmete si Shark GT a tady už uvidíte, že ta helma disponuje tady těmahle pinama, tady těmahle cvočkama, na který se vlastně dá dodatečná vrstva, a to je ten pinlock. Takže zase trošku různý přístup, ale já bych řekl, že ve své podstatě je úplně stejný výsledek pro toho řidiče z pohledu komfortu. Co se týče těch vnitřních slunečních clon, vyzkoušeli jsme všechny helmy. Jsou v tom mírný rozdíly, třeba v tónu, v barvě té clony.
na všechno si zvyknete během chvilky, není to problém, že by jedna byla lepší, horší, je to fakt jenom o tom si zvyknout, je tam možná trošku tón toho tlumení, té barvy jiné, ale je to jak se slunečníma brýlema, je to vždycky malá odlišnost a během chviličky si na to zvyknete. Na co bych ale chtěl upozornit při tom výběru té helmy, je rozhodně a vždycky to posuzujte nejen podle toho, jak to vypadá v vozovkách vystavený na stole, podle velikosti té clony, to úplně nebude definovat ten váš komfort v té helmě, ale důležitý je při tom nasazení, kde budete mít tu hranu té sluneční clony. Nesmí vás samozřejmě nějakým způsobem zasahovat do nosu, to by vás asi znervozňovalo, ale zároveň nesmí tam být velká mezera, protože by vám to vytvářelo nějaký optický klam nebo rušivý element v tom výhledu. Takže to je něco, co si musíte bezpodmínečně vyzkoušet na vlastní hlavě a ideálně na svý motorce, protože i sklon třeba hlavy vůči té motorce, vůči tomu posezu na té motorce bude hrát velkou roli. Takže jsou tu určitý rozdíly, tak jako rozdíly v ovládání. Někteří výrobci to mají z vrchu, třeba tady u toho Šárka vidíme z vrchu. Někteří výrobci to mají takovým mechanismem na boku, což ve své podstatě zase nechtěl bych říct, co je lepší, horší. Je to jenom o zvyku a jenom o tom, že si za chvíli zvyknete na tu vaši helmu a tohle bych nevnímal jako kritérium pro výběr té helmy. A to jsme si řekli něco o slunečních clonách, určitě věc, pro kterou si tuhle helmu hodně zákazníků kupuje, protože ten komfort toho, že vyjedete do tunelu, clonu si vytáhnete nahoru, vyjedete ven, zase si ji stáhnete, je perfektní a samozřejmě vůči ostatním segmentům helem, který tohle nedisponují tady tou funkcí, tak je to velká výhoda těchto helem a určitě je to něco, co když si jednou zvyknete, tak už se hůř zvyká na helmu bez té clony. A poslední věc, co bych chtěl zmínit u všech helem, je ten mechanismus. Vždycky se trošičku liší, každý výrobce mírně samozřejmě používá jakoby jiný způsob. Tady vidíte trošku takový eleptický tvar toho výjíždění, toho brádového mechanismu. Tady trošku buďte jakoby důslední v tom otvírání a zavírání. Když si připomeneme tyhle ty přední zámky, které vlastně zamknou tu helmu ve chvíli, kdy máte zatažený ten deflektor, ten bradový díl, tak se to zacvakne zepředu v určitý helmě. A vy, když ji budete chtít otevřít, tak to trošku musíte prostě vytáhnout. Vidíte, že když to jde silou, tak to nepůjde a musíte to trošku vytáhnout dopředu a přetáhnout jakoby do zadní části. A zároveň, když ji budete zavírat, tak ji trošičku vlastně z boku jakoby nadlehčit a potom ten mechanismus už půjde jednodušeji zpátky. Jo. Vidíte, že to je vůči tady tomuhle cvočku, takže se musíte snažit vlastně ten materiál trošičku nadlehčit. A je to jenom o praxi, je to o něčem, co si vyzkoušíte na prodejně a věřím, že si každý jakoby najde cestu, jak to jednoduše obsluhovat. To je ve své podstatě velmi podobný, ať vezmeme jakoukoliv helmu, co tady máme, tak ty mechanismy jsou si podobný. V tomhle bych nehledal nějakou zásadní jakoby rozdíl. Jak říkám, trošičku se liší ty Šárky tím stylem toho otvírání, že používají takový eleptický jakoby chod toho mechanismu a možná trošičku to vyžaduje jiný přístup. Ty ostatní helmy jsou si velmi podobný tím otvíráním a je to zase otázka jenom zkušeností, nacvičit si to, vyzkoušet si to a věřím, že tohle to je velmi podobný u všech. Takže tímhle jsme se dostali na konec tady tohohle dnešního srovnávacího testu, tady tohohle povídání. Pojďme si, Jindro, říct, co nás vlastně zaujalo, co by byla naše volba. Do čeho by si šel ty, kdyby ses měl rozhodnout za svý peníze si koupit helmu? Jasně. Co se týká mě, tak samozřejmě Aeroch byla tam nějaká pro mě nějaká úplně neslučitelná věc s tím otevíráním toho plexiskla. Jak říkám, někomu to vadí, nejmě řekl, že absolutně nechápe proč. Co se týká LS2, tam mě neúplně moc seděla na můj obličej, mám ho trošičku protáhlejší, takže jsem tam nebyl úplně šťastný. Co ale musím říct, že mě hodně oslovilo to překlápění, oni ho mají takový, jak mě to připadne, jak kdyby to bylo na pneumatice. A velice hezky to chodí, takový samozřejmě takový sebejistý a to. Ale nakonec jsem se pro ní nerozhodl. Můj takovej prostě jako takový špičkový model bylo GTčko. GTčko se mi strašně líbilo protože je doladěný do takového extrému. Ty díly na sebe krásně pasujou, krásně to chodí. Mám velký jako kdyby takovou velkou radost z toho sebejistého pocitu té bezpečnosti. Je to i daný tím, že ten zámek se jako jediný zavírá ještě i dovnitř. Takže jde vidět, že Shark o tom nejvíc přemýšlel.
Obecně mám Shark prostě strašně rád, věřím mu a mně se v něm jezdilo nakonec nejlíp, i když uznávám, že teda na něj hodně škrábe ta helma, tady ten Exotech karbonovej, ten je prostě velice dobrý a má takovou tu jednu tu hlavní výhodu. Takže za mě by to nakonec bylo GT, nebo bylo GTčko, ale bylo to teda těsný. Jak říkáš, Jindro, oni ty helmy úplně velký rozdíly v tom nejsou, takže hodně hraje to, jak ti sedí zrovna na tvoji hlavu, protože pořád to beru jako první kritérium, musí vám prostě ta helma dobře sedět. Za mě, mně se za prvý líbí hodně designem ten karbon, prostě ten přiznaný karbon, který prostě jde vidět, je to krásný materiál. Všichni chceme karbon na motorkách, tak proč to nemí na helmě? Takže za mě to rozhodně vítězí takovýmhle tímhle jako vzhledem, řekněme, a zároveň tou váhou, protože má to svý plusy, mínusy, není to jediný kritérium, ale za mě je to poměrně rozpoznatelný rozdíl. Já třeba nejezdím s komunikátorama, takže pro mě je to helma, která prostě tím jakoby skončí a má to 1500 gramů proti jiným. A takže za mě můj vítěz je tady tohle. Určitě. Tady jste slyšeli, co jsme o tom nějak tak řekli, vždycky používat, jak říkám, ten selský rozum a vždycky priorita pro vás by mělo být to, jak vám ta helma sedí. Tam prostě často se mi stane, že tady prostě někdo jde pro GTčko a stejně odejde prostě s Exotechem a nebo prostě s Aerohem, protože mu ta helma prostě nesedí. Jo, je to tak, Indro, takže řekli jsme si hodně věcí, určitě díky za sledování a budeme se těšit na další testy. Jasně, tak zase mějte se pěkně.